No, ale tak to je hrát, že člověk fakticky řekl, že to není možné, že? No, ne, ne, ne. Že je provokatér, že se právě. No, ona odejde třeba, a on potom... Leží, a... Ona se udělá. Ona sedí o to... Sedí se do ale když tak hlavně, a pak je to... Jdu jako roky, ona před ním utíkala, víš, jako. Ale tím jako tak trošku honil, ale... Letěla s Ustremem, byla sama ze třikrát na trase, asi 15 metrů asi. Letěla a udělala kopr takový valeček, na bok, tak do boku. A znovu udělala. A to ona dělá. To snad není pravda. To jo, to ona dělá.